Ahoj, lidé dobří. Muž v zástěře. Drůbež. Husí drůbky zadělávané. Tak jako v plněném husím krku musí být husí játra, tak v husích drůbkách nesmí scházet žaludek. A čím větší množství, tím líp. Srdce má husa bohužel jen jedno a to tam také přijde. Hlavu a křídla spaříme horkou vodou, osušené opálíme nad plamenem, eventuálně ještě očistíme pinzetou. Zobák odsekneme, oči vyjmeme, žaludek vyčistíme a hlavně z jater opatrně vyřízneme žluč. Na rozpáleném omastku v kastrolu krátce porusíme dva plátky nakrájené mrkve, celeru, petržele a jednu cibuli. Na to vložíme připravené drůbky, přidáme 4 zrna pepře, 3 zrna nového koření, opět porusíme, pak podlijeme vodou, osolíme a vaříme do měka. Když drůbky změkly, odstavíme je, ale necháváme ve vývaru, aby nesčernaly. Připravíme si světlou máslovou jížku, zalijeme ji schladlým vývarem z drůbku, rošleháme a 20 minut povaříme. Pak uvařené drůbky vyjmeme z vývaru a obereme maso z kostí. To nasekáme, vložíme do omáčky a vše ještě jednou krátce povaříme. Ochutnáme, přisolíme, přidáme trochu muškátového květu, zjemníme žloutkem rošlehaným v osmince litru smetany a přidáme špetku jemně nasekané petrželky. Podáváme svařenou rýží, podle chuti můžeme i přikápnout šťávu z citronu. Husí drůbky na paprice. Někomu připadají zadělávané husí drůbky mdlé. Může si je tedy upravit na paprice. V zeleninovém vývaru a s kořením je uvaříme do měka, na rozkvařené slanině osmažíme cibulku, přidáme papriku, zaprášíme moukou, podlijeme vývarem, přidáme paprikový protlak a povaříme. Do této omáčky vložíme obrané maso z drůbku, osolíme, přidáme 1/4 litr kyselé smetany a ještě krátce zavaříme. Podáváme s rýží, bramborem nebo knedlíkem. Zadělávané husí žaludky. Očištěné husí žaludky dáme vařit do slané vody s 200 g kořenové zeleniny. Pak si uděláme bledou máslovou jížku. Rozdělíme ji na část vývaru z žaludků. Dobře rozředíme. Pak si uděláme bledou máslovou jížku. Rozředíme ji částí vývaru z žaludku. Dobře rozmícháme a necháme zvolna půl hodiny vařit s trochou květu. Procedíme, dáme v nádobě znovu přejít do varu, zjemníme dvěma žloutky, rozšlehanými v troše studené vody, které budeme přidávat jen opatrně. Do tak vzniklé omáčky dáme vařené husí žaludky, můžeme do ní přidat rovněž dušené hřibky. Příloha, vařený květák, rýže, nudle. Tím jsme skončili s husama.
a začneme s kachnama. Kachna. Mladá kachna se pozná podle snadného natržení plovací blány na nohou a podle křehkého zobáku. Pečená kachna se upravuje týmž způsobem jako husa. Jen místo omytých jablek vložíme do její břišní dutiny svazeček petrželky. Dále pečeme stejně jako husu. Italská kachna. Posekáme najemno dva stroužky česneku, osolíme, přidáme stejnou hromádku šalvěje, rozetřenou prsty. Touto směsí potřeme kachnu zevnitř i povrchu. Dáme do pekáče a na omastku upečeme do měka. Občas podléváme vývarem a opatrně odebíráme lžicí mastnotu z kastrolu. Po upečení kachnu vyjmeme a šťávu zaprášíme hladkou moukou. Vysmahneme, přidáme trochu vývaru a dáme povařit. Mezitím kachnu rozporcujeme a vložíme zpět do šťávy, aby maso zůstalo křehké. K italské kachně se hodí bramborové krokety. Místo kompotu k ní podáváme brusinky. Kachna na divoko. Přestože nechodím na hony, rád občas ochutnám kachnu na divoko. Dokonce mám někdy z jedné kachny polovici domácí, pečené a druhou půlku divoké. Tak mám k obědu i k večeři něco jiného. Kachnu, takovou, jako bych ji střelil nad rybníkem, si připravím pomocí koření a zeleniny. Na slanině si osmahnu 100 gramů kořenové zeleniny a 50 gramů nakrájené cibule. Když se směs zbarví do zlatohněda, zakapuji octem s vodou a na to vložím kachnu. Přidám tlučené nové koření, celý pepř, bobkový list, jalovec, na plátky nakrájená rajčata, mohou být i zmrazená. A mám-li paprikový lusk, tedy i ten, podélce nařezaný. Přiliji deci přírodního červeného vína a dám dusit. Občas podlévám, dusit nechám až do zčervenání. Potom kachnu vyjmu, šťávu vydusím zapráším hladkou moukou, znovu zasmahnu a zaliji vývarem. Když se povařila, scedím ji a rozmíchám do ní 50 gramů brusinkového kompotu. Tuto divokou kachnu jím s vařeným nebo šťouchaným bramborem. No a nakonec si dáme dneska holuba. Holub je nejlepší ve stáří do 7 týdnů. Mladí holubci mají na hrudi bělavě růžovou kůži, starší mají kůži modravě červenavou. Ale co nemají mladí ani staří, je žluč. Nehledejte ji, tedy při kuchání. Její funkci zastává žaludek. Ten nedostatek tluči napovídá něco o holubičí povaze. Tak, lidé dobří, to je pro dnešek. Pokračování zítra.
Ahoj.